To jim tu jak debil. Jak já nenávidím hlídky. Odpoledne nuda. Kdyby aspoň nebyla taková zima. Je přece už 14. března. Pět kroků doleva a zase zpátky. Popruh tašky tlačí na kost. Trošku ho posunu. Kolik může být hodin? Kluci si sedí ve vyhřáté učebně. Učit se polsky není asi žádná zábava, ale určitě mnohem lepší než tohle. Kdyby aspoň bylo co dělat. Člověk by nemusel myslet na nic. Ale co pak to jde? Ten německý kapral furt vyřvává. Benež nás nechal ve štychu. Sakra, to je věc, tahle služba. Vidím to jako dneska. Mobilizace, to byla věc. Jasně, že jsem se bál. Nikdo nechce umřít. Ale v té atmosféře jsem byl připravený. Opravdu jo? Teď už si nejsem jistý. Je to ani ne půl roku, ale všechno je jinak. Teď je to v hajzlu. Stojím tady před kasárnama v místku. a fricky můžu skoro slyšet. Kdy jsou v příboru, sakra. Pět kroků tam, pět kroků zpátky. Sakra, to je zima. Ono snad bude mrznout. Ještě, aby začalo sněžit. Jo, jo, mobilizace. To bylo vážně něco. Nikdo nikoho nemusel nutit. Všichni chlapi šli. Mladí, staří, fotrové od rodin. Každý chtěl. Pevnosti plný, to bylo něco. Nakopali by jsme jim prdel. Nakopali by jsme prdel každému. A potom ti francouzi a angláni. To bylo furt kecu. Ach jo, ale co? Ty nácky by zvládli i sami. Teď Stalin říkal, že nám přijde pomoc. Pět kroků tam, pět kroků zpátky. Už se šeří. Už aby bylo střídání. Sám jsem byl s mojí rotou na hranicích. Ne v pevnosti, ale to nevadí. To bylo něco. Všichni měli nervy. Stačilo málo a bouchlo to. Dostali jsme ultimátum, že prej do 1. října. Potom podniknou nezbytná vojenská opatření, nebo co to Führer plácal. Všechno se připravovalo na válku. A pak to přišlo. Dali jsme jim sudety. Pět kroků tam, pět zpátky. Nikde nikdo. Sakra. Sudety. To byl průser. Všichni se stahovali. Němci najednou ožili, to je jasný. Na západě to bylo horší, tady u nás ani ne. Ale ti chudáci, co utíkali, to bylo strašné. Neměli kam jít. Tolik bídy. A náš prezident utekl, prodal republiku a zdrhl. To se nedělá. Teď je tam hácha. Chudáka starý ho tam dali. Co asi může udělat? Hitler si ho maže na chleba. Co taky jinýho? Třetina republiky v Hajzlu. Na Slovensku se dějou věci. Maďaři na jihu, Poláci u nás. A Němci? Němci jsou snad všude. Pět kroků tam a pět zpátky. Člověk by řekl, že sudety mu budou stačit, ale hovno. To říkali angláni, be než to věděl. Teď se chystají na zbytek. Co budu dělat? Možná bych mohl utéct už teď? Ale jsem pod přísahou. Ne, dokud to nebouchne, budu tady. Pak se uvidí. Jak se asi máme teď bránit? Nemáme nic? Pevnosti, průmysl, hory, naše přirozené hranice? Je to hod v prdeli. Ale co? Aspoň tu nemáme žádný Němce. Nikdo ti nebodne kulu dozad. Pět kroků tam a pět zpátky. Kdybych si nezapomněl hodinky, kolik asi může být? Ještě dlouho. Hele, něco jede? Zase ti četníci, jezdí tam a zpátky. Těm to aspoň utíká, ale teď na té mašině musí být zima jako prase. Kam asi jedou? Ale co, je to jedno. Je jich docela dost, jestli už se něco neděje. To zas bude noc. Pět kroků tam a zase někdo jede. Hele, odbočili sem. Zase docela dost lidu. To jsem zvědavej. No to mě poser, to jsou Němci. Zastavili. No hlavu vzhůru. Co dělají tady, sakra? Oficír jde ke mně. Tak snad budou mět česky, já toho německy moc nedám. Stůj! On se nezastavuje, mířím na něj a on pořád jde. Stůj! A ještě přidám jeden varovnej do vzduchu. Tak už stojíš, co? Už slyším ten svrkot v kasárnách. To zas bude kecu. Co to blekotáš? A je to tady. Nerozumím ani slovo. Co? Kapitulace? Ale hovno. Co tam šmátráš tou prackou? To je hajzo. Tak to terane. Ještě jeden varovnej. Au, on mě trefil. No to je hajzel. Tu máš a tu máš. Dostal jsem ho. Co teď? Všichni na to čumí a nechcou tomu věřit. No asi zdrhnu. Slyším, jak práskají okna. Kluci už to do nich šijou. Tak je to tady. Nakonec jsme se dočkali. Pavlík něco řve. Neslyším, co. Když běhnu do baráku, vidím Martínka. Zastavím ho a rychle mu říkám, co se děje. Plácá mě po rameni a někam běží. No nic. Co dělají moji noví kamarádi? Musím si najít nějakou pozici. Pěkně v přízemí, ať můžu zdrhnout. Do sklepa nelezu, nejsem vůl. Noha bolí, ale podle všeho to je jen škrábanec. Jak jsem zdrhal, ani jsem to necítil. Takže tamhle se jeden schovává za stromem. Už to dostal. Kluci nahoře se snaží. Tak hold někdo jiný. Běhají tam a vůbec neví, co mají dělat. Padají jako hručky. Jdou ze zadu, kdo to křičí. Takže přeci jen začínají bojovat. Kapitán Pavlík tu teď byl. Máme šetřit náboje, že prý dochází. Mířit jenom na jisto. Jo, a rozdal nám slepý. Že je máme vystřílet, ať to frickům nedojde. No tak co už. Jedeme do posledního náboje. Tak teď to byla šlubka jako prase. Co to je? Oni mají dělo? To jsou parchanti. Tak to bude ještě sranda. A tohle je zase co? Obrněný transportér? Teď my máme jenom kulomety a pušky. Cink, cink, cink. Ale pozor, ne, každá se odrazí. Takže kluci mají průbojný a fungují. No jo, už se stahují. To jsou hrdinové. Ještě vyřešit to dělo. Ani to netrvalo dlouho. Nějaký náboj ještě mám, ale někdo volá, ať zastavíme palbu. Pomalu utichá z naší strany a Němci přestávají taky. Ticho. Najednou úplný ticho. To je zvláštní. Co bude teď? Koukáme opatrně na Němce, Ti se krý, ale koukají našim směrem. Teď vrzly dveře. Co to do prdele je? Teď je to násada odkoštěte s bílou košili. My se jako vzdáváme? Poručík Martínek z násadu odkoštěte. Super. Pomalu jde k Němcům. Ten má ale nervy. Já bych tam nešel. Nechci hádat, ale pěkných pár jich tam zařvalo. Já bych tam neles. Nikdo ani nedutáme. Už mu jde naproti nějaký oficír od nich. No, tak to jsem zvědavý. Už debatují nějak dlouho. Martínek se otáčí, sklopí svoje koště a o poznání rychleji kráčí k nám. Teď už kluci nevydrží a ještě betají jako báby na trhu. Samozřejmě jde rovnou za plukovníkem nahoru. Hold čekáme. Po několika minutách i nám přišli říct, co se děje. Plukovník se dovolal na štáb. Máme okamžitě složit zbraně a zastavit palbu. Na celém Těšínsku jsou Němci a dozvíme se více později. Každopádně naše posádka se nevzdala. Dostala to rozkazem. Zase. Takže složíme zbraně. Ale tentokrát mám hlavu nahoře. Nebylo to bez výstřelu. A jak to bylo dál? Vyšli jsme ven beze zbraní. Němci nás prohledali a vlítli do baráku. Kasárna prolezli celkem důkladně a podle zvuku tam nic nezůstalo. Asi po hodině, nebo aspoň tak mi to přišlo, jsme dostali rozkaz se vrátit a drželi nás v kasárnách. Báli jsme se, co nám udělají. Dostali jsme jich nejméně dvanáct a těch zraněných ani nedokážu spočítat. A u nás dva, já a ještě jeden. Oba jsme měli jenom lehké zranění. Oficíry pustili snad po čtyřech hodinách. My vojáci jsme si ještě počkali, ale to se musí nechat. Jednali s náma korektně, nikomu neublížili. Po třech dnech pustili i nás. To byla moje bitva, moje bitva o Čánková kasárna.